Já chtěla, aby si vzal skřičku, to by nebylo ono. To, a on nechtěl. To by nebylo ono. To má rád. No, to by myslíte i bousy. Právě jste mi krajně ani bousy. Ale že tam oni asi rozpovědělali. Já myslím, že to je tam A nikdo se netopí zatím. Já vás tady vítám na naší benátské noci. Po roční přestávce kvůli covidu a zimě se nekonala. A doufám, že si to hezky užijeme. A doufám, že teď dostaneme teda ty naše lodě z vody, aby se nám přišli představit, odkud přijeli, jak přijeli.
děkujeme, že připlavali a dejte se dokupy, ať si to tady užijete. Ještě jednou potlesk pro první posádku. Tak potlesk pro druhou posádku, ale oni už se asi rodiče vrací zpátky na Ovčín, jo? 1, 2, 3, 4, 5. Tak já vás nebudu si zpovídat, nebo řeknete mi, odkud jste přijeli? Z dalekého severu, ze Škrla. Ze Škrechlu, a to je u čeho? A to je u Chomutova? U Chomutova. Já připlula z Adržbachu a já jsem připlula z Vídně. Tak z Vídně a z Adržbachu, jo, vidíte ty posádky, odkud jsme připluli. Tak kdo to se nás představí, kdo jste, Indiáni? No, Indiáni jsme. Z Borovan jsme přijeli. Přijeli z Borovan, jsou skoupí na slovo. Jsou skoupí na slovo, neutopili se, tak jim dáme taky odměnu. Ahoj. Nikdo nechce mluvit. To nemusíš, stačí, že bude mluvit taťka nebo Anetka, viď? Tak, odkud jsme si přispluli? Z Borovan. To bylo daleko, viď? Co jsi? Hodně daleko. A za co jste? Za farmáře. Tak tohle bych chtěla zvlášť odměnit, protože já měla pocit, že plave na nějakém prkně nebo na dveřích, nebo na čem to bylo. Doplavala jsi v pořádku? Doplavala jsem výborně, bylo to skvělý, jedu až z Papy Nové Gvineji, jsem Unga Gunga, ještě tady někde je Jaruška, ta někde běží na padbordu. Já jsem měl pedle dveře teda, jo, jelikož došli a samozřejmě kvůli epidemii covid jsem byl donucen turisty hledat někde jinde, takže jsem zavítala až sem. Jo, já Jaruška už jde se dvouma svojima společnicema, tak nastupte. Nebo kdo půjde? Tak Jaruška, když už jsme jí takhle vyhlásili. Tak Jaruška se svouma havajskýma tanečnicema dvouma. Tak ahoj. Já vůbec nevím, jestli ti můžu dát mikrofon. Ne. Já jsem džendový nevyvážená. Takhle to vypadá, když neví, kdo je. A jinak máš krásný doprovod, teda sama si taky krásný, nebo co si. No, ona to vlastně je Loch Nesská a my ji tady vždycky vyvenčíme na Benátské noci a ona teď byla úplně utržená z řetězu, protože měla dvouletou pauzu a byla strašně jako nevyběhaná, takže jí z toho málem vypadlo oko. Doufám, že teda dneska nedojde k žádnému úmrtí v rybníce, protože já ji nemám úplně pod kontrolou. Marek se jí snažil tam jet trošku skrotit, uvidíme, jak to dopadne. Odkud jsi připlul, Mates? Z Borovan. To si plul fakt daleko. A co jste měli za plavidlo? Vor. A kdo ten vor dělal? Jarda s drakem. Drak je náš vodník a to je náš teplický drak, který tady hraje hodně často s kapelou svojí. A to jsou zvlášť borci, neboť k nám přijeli, jestli se nepletu, až z Třeboně, že jo? Nebo ne? Nebo kdo byl ve Třeboně na dovolenej, že přijel. Tak, první lodička. Nevím. Tak asi představí, kdo plul. Jo, Karolínka. Šimon. A odkud jste připluli? Já jsem z Kovářova. Od Hrocha to připlulo, no. A co připije od Hrocha, to není tak špatný. Možná, že to do těch Borovan i vemem. Vypadá to, že to bude asi nejstarší posádka, která se tady objevila, ale o to teda top, jo. Tak odkud ty jsi přijel, tebe neznám. Z Prahy, to je darohem. To je kousek jenom. A tebe znám, viď? No, Zvápenice. Zvápenice. Tak odkud jste připluli? Z Ovčína. A víte, kde je Ovčín? Tam, kde jsme stáli. Jo, to měli skutečně přes rybník. Tak ale, poplujete zpátky? To nevíme ještě. Sáro, co, poplujete zpátky? Ne. Tak tady tu loď necháte do rána. A nebo si ráno pro ní přijdete. Tak jo, měli jste krásnou nazdobenou. Tak děkujeme pro posádku z Ovčína. Ale zahrajou. Červená myš. Nebo vám tady tu červenou myš seberu a bude. Pojďte se jako mojby. A tak do půl hodinky vypálíme ohňostroj a pak už prostě bude volná zábava, jo? Takže vám přeju krásný večer a užijte si to. Naschle. Do práce se šitu, zašknu to, že už si tu a přitom odknou.